Ale ke všichni dnes pro změnu stojím. Jakože nesedím, ale stojím. Takže pokud se budu hejbat, tak se mluvám, ale já mám hrozně dobrou náladu a cítím se hrozně naspeedovaná. Každopádně dnes jsem vůbec neměla v plánu točit video. Ale řekla jsem si, že zkusím jeden účes, který mimochodem jako vidíte. A mně se hrozně líbil, nebo líbí. Tak jsem si řekla, že jako hele, nevypadám za tak špatně, takže bych mohla něco natočit, když už jsem si něco udělala a namalovala, protože já jsem líná se malovat, takže tak. Já se musím uklidnit, protože jsem úplně nějaká hrozně hyperaktivní, což je u mě divný, ale mezi tím, co se uklidňuju, můžete se jít podívat na můj Instagram a dát tam follow, budu moc ráda, protože tam najdete zajímavé moje fotečky a různě storička z mého života, tak se tam běžte prosím podívat, blížíme se ke 14 tisícům. Určitě mi tam můžete napsat, protože já se s vámi ráda povídám v directu, takže určitě běžte a taky nezapomeňte dát like na tohle video, budu moc ráda. A jdeme vlastně na storytime. Tenhle storytime jsem vyprávěla na streamu, kde bylo tak asi 60 lidí a říkala jsem, jestli ho mám natočit na YouTube, protože tady samozřejmě tohle video uvidí víc než 60 lidí, doufám. A všichni mi na streamu říkali, že jo, kámo, to je docela dobrý, dej to tam, prostě natoč to. Takže dnes točím video o tom, jak jsem si myslela, že chcípnu v opuštěný binárně. Nebudu to dlouho vokecávat, protože já ještě musím po tomhle video natočit nějaký TikToky, než zajde slunce. Takže jdeme na to. Stalo se to zhruba asi 3 měsíce zpátky a řeknu vám to jakoby po pořadě. Je to pár jakoby takhle storek o té venárně a ta poslední bude jakoby ten moment, kdy jsem si myslela, že chcípnu. Snad to pochopíte nějak. Takže jednoho dne, zhruba před půl rokem nějak, tak já si to upřímně nepamatuju, jsem byla jakoby v náladě, jelikož asi víte z mých předešlých videí, že já jsem dřív jakoby neměla dobrou životosprávu a jako docela jsem pila. Ano, v 17 pít, nebudem řešit. Pila jsem, myslím, že u kamarádky, pila jsem tam a vrátila jsem se zpátky jakoby do svýho hůdu, prostě k baráku a řekla jsem kámošovi, jestli nechce ven. On byl ještě s jedným kámošem a oni, že jo, jdeme ven. Bylo třeba už, já si myslím, že jako půlnoc nebo tak něco. Tak jsme se sešli a šli jsme ven. Bylo jakoby léto, něco takového, bylo prostě teplo. No a tak jsme jako nevěděli, co máme dělat a oni, že hej, tady blízko, asi 10 minut jako odsaď, prostě od místa, kde jsme se sešli, je opuštěná vinárna. A já, že co, že ona tady někde opuštěná vinárna, protože za svých asi 5 let, co tady bydlím, jsem nevěděla o tom. A oni, že jo, ona je fajn, my už jsme tam byli. A já, že jako hej. Já tam musím mít prostě, já mám ráda tyhle opuštěné budovy, opuštěné věci a ráda prostě různý adrenalinový. Všechno adrenalinovýho. No tak jsme to tam jako prošli, prozkoumali jsme to a jako dobrý. Říkala jsem si, hej, já se tam musím někdy vrátit, až nebudu tak v náladě. To se nic nestalo, to bylo v pohodě. No a pak, že jsme se rozhodli, že tam půjdeme už jako ve větší skupince, jakoby nějak přes den nebo k večeru, něco takového. Nechci tady lhát, ale bylo nás tam zhruba 5 nebo 6, já fakt nevím. A šli jsme teda zase večer, nebo prostě k večeru tam. Nějak jsme to tam jako procházeli a jako fajn, pohodě si povídáme, byla jsem teda zase... Ach jo, to teď vyzní, jako kdyby byla hrozný alkoholik v 17, ale prostě jsem byla zase nachcená jak čupka. Já už to dlouhou dobu nepiju, protože alkohol je zlo, takže žádná propagace tady. A to myslím vážně, já fakt nepiju už dlouhou dobu. No tak jsme to teda prozkoumali a všichni, že půjdem do sklepa. Myslím, že jsme tam byly 2 holky a 4 kluci, něco takového. A prostě, že půjdem do sklepa a já, že no jasně, jdeme do sklepa. Teď jsme šli jako do toho sklepa, on to má asi 3 patra, ta budova a ještě ten sklep. Tak tam jdem. A první věc, co mě tak jako zarazila, byly prostě takhle chodba. A takhle byly vytesaný jakoby okýnka. Já nevím, jak to vysvětlit, ale takovýhle okýnka jakoby asi... takovýhle okýnka prostě dovnitř, jakoby do stěny. A tam v těch okýnkách byly takovýhle červený svíčky, jak máte prostě na hřbitově. A nenapadlo mě nic lepšího, než jako říct strašně vtipný vtip, že aha, tady jsou určitě někde sataristi. Mně to teda v tu dobu přišlo hrozně vtipné, ostatním to vtipné nepřišlo. Nepochopila jsem to, protože já mám dobrý smysl pro humor, ale nepřišlo jim to vtipný a šli jsme dál.
No tak jsme to tam jako nějak procházeli, nic zajímavého, bylo to prostě tmavý chodby a byla tam zima. A prostě jako, jelikož je to vinárna, tak dole prostě jsou ty chodby jako obrovský, kde bylo to víno, ty sudy s vínem, si myslím, nebo já nevím. Myslím si, že tam byly sudy s vínem a je to fakt jako obrovský, nedošli jsme nakonec, ani podle mě doprostřed, ale procházeli jsme to. No a v jeden moment slyším, jak můj kámoš jako řve. A my, že se jako všichni tam jako otočíme na něj. A teď vidíme, jak prostě do kolene, nebo prostě něco pod koleno, jakoby spadl někam. Tak my jako koukáme. Teď vytáhne nohu. A on to byl nějaký kanál čtvercovej, takovejhle. Asi takovejhle. A nebyl jakoby, nebylo na něm nic, jakože nebyl zakrytý. A on to nohu spadl do toho kanálu. A měl nohu od, já nevím, podle mě to jako špína, ono to nějak extra nesmrdilo, ale prostě spadl tam, prostě nějaký bahno a my, že hele, tak to asi jako není úplně jako tady bezpečný, tak jdeme ven. A doteď teda nevím, jestli, co by se stalo, kdyby tam spadl a kdyby to jako, já nevím, jak je to hluboký, já se nemyslím, že to bude nějak extra hluboký, ale zajímalo by mě, kdyby to bylo fakt hluboký a on by tam spadl a utopil by se. My jsme o tom jako přemýšleli s kámošema, co bychom dělali, ale je to hustý. No. Potom se to teda nohu jako umyl a už jsem v tom sklepě nikdy v životě nebyla, protože fakt, když jsem se další den uvědomila, co se tam všechno vlastně stalo, jakož ty satanistický nějaký jako svíčky, když já fakt nevím, jestli jako tam něco takového někdo dělá, ale jako je to fakt divný, že tam jsou svíčky, jelikož je to opuštěná, ta budova se třeba 20-30 let, si myslím. Někde jsem tam viděla kalendář, ale prostě fakt už dlouho a jediný, co tam jsou bezdomovci a to si nemyslím, že dělají nějaký satanistický věci, ale nevím. No a ještě mi teda došlo, že to asi nebude úplně jako bezpečný tam. No, ale stejně to nebylo naposledy, když jsem tam byla. Po tady tom výletu do té vinárny jsem tam byla ještě snad dvakrát, ale jako jsme nechodili někam do sklepa ani nic takového. Byla jsem tam fakt jako možná jednou, dvakrát, ale nic zajímavého. Už jsme jako byli tak jako vevnitř a nic se nestalo. No jo. A teď přijde ta story, když jsem tam byla jako naposledy, úplně naposledy, což bylo asi 2-3 měsíce zpátky, no asi 3 měsíce zpátky, já fakt nevím, prostě deal. No a my, že jsme jako zase jako tak jako trošičku popíjeli samozřejmě s kámošem a byla jsem tam já a můj ještě jeden kámoš a ještě jeden kámoš, my tři. A my, že jdeme zase teda jako do té vinárny, že jo, samozřejmě, co ještě dělat, jako když seš hezky v náladě. No tak tam jdem a my už jsme se našli jakoby hrozně hezký, já nevím, takový okýnko, ono to jako taková věžička, prostě jdete dvě patra nahoru a je to taková věžička, tam je okýnko a můžeš vylézt jakoby do půlky střechy a koukat jakoby na výhled. To je naše místo, které jsme objevili a mně se tam hrozně líbilo. Tak jsme tam šli a teď jdeme, jakoby procházíme druhý patro a můj kámoš šáhl na okno. Já nevím, on ho nerozbil, ale prostě nějak šáhl na okno. A ono jako by tak nějak jako trochu spadlo ten kus. Ale jako viděla jsem to okno a bylo jako v pohodě. Nebo chápeme se prostě, že jako bylo prostě rozbitý, ale už tam ty střepy nahoře nebyly. Dál vysvětlím. No a teď jsme šli ještě jednu patru nahoru, do toho třetího patra. A tak jako vylezla jsem nahoru a koukala jsem na ten výhled. A teď najednou slyším, jak se rozbilo sklo. Prostě jako by v tom druhém patře nebo v prvním. Prostě pod náma se rozbilo sklo. V ten moment jsem se nemohla pohnout. Já jsem stála jakože takhle a říkala jsem si, kámo, to není možný. Kámo, to není možný. Tak jsem se koukala na svý kámo, že jestli jako jsem to neslyšela jenom já a oni, že a já, že aha, dík, tak to jste mě teda jako uklidnili samozřejmě. No a teď takový ticho a říkám, hej, jakože co to je? A oni, že no, já nevím, já jsem slyšela, že jako někdo rozbil okno a já, že dík za to, že mě uklidňuješ. No a my jsme nevěděli, co jako v ten moment dělat, protože jsme měli hlavě, že jako mohl to být ten kámoš, co šáhl na to okno. Ale bylo to fakt jako rána, jako kdyby někdo vzal kámen a prostě jako hodil to do okna. Ale do toho okna to nejde hodit jakoby zvenčí, takže někdo musel být jako vevnitř, protože ta budova je prostě jakoby za plotem a prostě musel být někdo vevnitř, kdo rozbil sklo. Takže my úplně, že jako, tak to, jako, co máme dělat, protože jako dolů nemůžeme, protože se tam rozbilo to sklo a kdyby tam někdo byl, nějaký prostě feťák nebo kdokoliv, tak prostě nás jako zabije, brácho, nebo jako byly se mnou dva kluci, ale stejně jsem tomu úplně jako nevěřila. V ten moment moje myšlenky byly takový. Jsme stále na tom, na, no jo, to, je to třetí patro. Koukala jsem na okno, který bylo teda jako vedle mě a říkala jsem si, hej, jako asi bude lepší,
když skočím z okna a zlomím si třeba nohy a páteř, než mě někdo zabije tady dole. A já reálně, už jsem to říkala tím kamušům, že jako je reálně, jako co se stane, když skočím. A prostě moje myšlenky byly v tu dobu fakt jako skvělý. Já úplně jsem jako říkala, že já tam nepůjdu dolů. Kluci, že jako ne, to bude v pohodě, když jsem viděla ty jejich oči, že jako tak to je úplně jako, to nebude v pohodě, ale řekla jsem jim, ať se vemou do ruky jako nějaký klacíky a že to jako rychle se běhnem a jdem ven. Stále jsme tam ještě 3 minuty s tím, že jsme se odhodlávali, mám snad i někde video, prostě jsme se odhodlávali tam jít a najednou říkám, jdem. Seběhli jsme to, jakoby ty 2 patra, takhle, za asi 10 vteřin seběhli jsme to. Šli jsme rychle ven a řekla jsem, jakoby potom, co jsme vylezli, že už tam v životě nevkročím a v životě jsem tam nebyla. Chtěla jsem se tam udělat fotky, protože fakt, jak je to opuštěný, tak je to hezký, ale já fakt nevím, jako já se tam prostě bojím jít. A doteď nevíme, jestli to někdo byl, nebo to byl ten kámoš. Fakt nevím, bylo to, nebudu říkat mystický, já moc nevěřím na duchy a takovýhle nepřirozenosti. Nevím, nevěřím na to nějak, já se spíš bojím jako živých lidí než mrtvých. Ale reálně jsme doteď nezjistili, jestli to byl ten kámoš, nebo to byl někdo, protože vím, že tam bydlí jakoby lidi, jako bezděláci, a že tam jako není těžký se tak dostat do té budovy. Z toho videa vyplývá, nechoďte do opuštěných budov a nedělejte jakože sračky, protože nikdy nevíte, co se může stát v takovýhlech jako situacích. Protože kdyby tam byl například nějaký feťák a šel by k nám nahoru, tak já nevím, co by se stalo. Nebo jako třeba víc feťáků. Já si myslím, že jako oni nás klidně zabijou, já fakt nevím. Buďte na sebe opatrný, nebuďte hloupí jako já, nepijte alkohol a všechny vás miluju. Pa, pa.